jeho skřídka, tak teď už budete znát. Nová pohádková audiokniha, která vyšla, tak určitě nejenom královští patrioti, ale i rodiče malých dětí se budou těšit z toho, co teď je novinkou. Hlavní postavička příběhu je velmi roztomilá. No a jak takový královský skřítek vypadá, tak na to se zeptala autorka knížky Markéty Vítkové Eva Boudová. Překvapení skřítka Modrovouska, to je nová audiokniha, kterou můžeme tady s autorkou teď právě představit. Pohádek není nikdy dost, vidíte. A konec konců možná si někdy unavení rodiče odpočinou tím, že tady ta nová pohádka v té zvukové podobě jim třeba zpříjemní nějaký ten večer spolu s Ratolestmi a Pavla Tomicová, která nám mluvila, ten nový příběh vlastně udělá v uvozovkách tu práci za rodiče. Dobrý den a děkujeme, Markéto. A ještě mám tip, nejenom večery, ale v naší rodině teda audioknihy vždycky krátí cesty autem, taky doporučuju. A jak ta knížka vznikla? Tak je to delší cesta, protože ona nejdřív vznikla klasicky v papírové podobě a potom jsem dostala chuť tvořit kromě klasických knih pro děti audioknihy, ale neměla jsem na to úplně čas, bylo to něco nového, tak se mi do toho tolik nechtělo. Ale potkala jsem se spolužečkou, tady taky hradečečkou Alenou Kubínovou, která do toho měla chuť se zapojit, krásně zpívá a ona mi namluvila knížku, která se jmenuje O velrybě ze Sedlčan a tou jsem vlastně odstartovala to, že jsem se snažila některé z mých knížek papírových převést do audiopodoby, takže potom došlo teda i na Modrovouska. A ještě u něj došlo ke spojení s tím, že já jsem měla nevidomého tchána a vznikla taková knížka, která měla propojit světy vidících a nevidomých, jmenuje se Narozeninová kočka a vznikla v audio právě taky, ale i haptické podobě. My tady teď skřítka máme. Je takový krásně uchopitelný. No, to je schválně, protože to je vlastně hmatový model, který má umožnit nejenom nevidomým dětem a zrakově postiženým, ale i zdravým, aby ten příběh mohli prožívat ještě znovu a po svém. Toho skřítka si teda ohmatat a pak ho vlastně využít jako takovou loutku, hračku a zažívat s ním své příběhy, které si třeba i sami vymyslí, nebo i ty z knížky. Novou pohádkovou audioknihu, jejich hlavní postavičkou je král herlický skřítek a Modrovousek nám představí byla autorka knížky Markéta Vítková.